Takže já vás všechny zdravím, moje jméno je Daven a já vás vítám u dalšího videa. V dnešním díle, nebo v dnešním videu si představíme pilotní díl z naší nové série o našem novém autě. Bude to dneska taková ukázka funkcí, co mě nadchly a tak dále. Těch dílů v téhle sérii bude samozřejmě daleko víc, ale o tom si povykládáme ještě v průběhu videa, takže já si myslím, že můžeme jít na to. No a ještě takhle na začátek videa bych chtěl poděkovat všem našim členům, kteří podporují tento kanál. Díky moc za podporu a pokud se i ty chceš přidat mezi naše členy, tak klikni na tlačítko připojit se dole pod videem. Díky moc! Tak jo, takže já už vás nebudu dále napínat. Toto je naše nové vozidlo. Jedná se o trojkovou Škodu Superb po faceliftu. Je to ročník 2023, je to v karosářské variantě liftback. Má to tyhle krásný 19-palcový kola. Pod kapotou najdeme 2 litr TDI o výkonu 110 kW se 7stupňovou automatickou převodovkou DSG. Jak jsem teda říkal, je to ročník 2023, tohle auto má najeto aktuálně 20 000 km, je v 5leté prodloužené záruce, takže byl to vynikající kup, ten auták je nádherný a dneska si představíme všechny jeho detaily, podíváme se do interiéru, podíváme se samozřejmě do kufru, který je úplně gigantický, takže řekneme si dneska něco o tomhle autě a jízdu bychom dali třeba někdy příště, protože na to ještě úplně nemám vybavení, ale dneska si to aspoň prohlídneme. Tak, auto si teda v rychlosti projdeme, je to teda, ještě jednou zmíním, trojkový Superb po faceliftu ve výbavě Style, takže už tam máme nějaký prvky výbavy. Navíc máme tady vepředu, nebo dominantou právě tady tohle Superbu po faceliftu jsou hlavně tady vepředu tyhle světla. Tohle jsou teda základní full LED světla. Říkám full LED, protože máme tady ledky pro standardní svícení, potkávací světla a dálkový. A akorát tady teda blinker je tady takhle docela špatně vymyšlený. Není to moc vidět a nebliká to úplně jasně a máme tady klasickou žárovku. Ale teda musím říct, že u těch světel, co je dobrý, tak pořád máte ten LED denní pásek do LK jako pro denní svícení, to je fajn. Máme tady ledkový mlhovky. A jinak těch světel jsem se maličko bál, ale musím říct, že svítí úplně krásně, není tam vůbec potřeba připlácet ty Matrix světlomety. Ty teda vypadají i na pohled o něco líp a samozřejmě budou v noci líp svítit, protože mají tu Matrix funkci, to znamená, že dokážou vyřezávat právě například protijedoucí auta. Jinak tohle auto je v Black Magic metalíze, barva je pěkná. Máme vlastně tuhle barvu známe už z naší předešlé oktávky, takže jsem tady s touhle barvou velice spokojený. Akorát bohužel tohle auto má takovou, jo, jak vidíte, docela špatnou kosmetiku. Tady jsou škrábance, tady tohle jsou škrábance, ale proto mám řešení, to si ukážeme v nějakým dalším videu. Za cca měsíc tohle auto jde na kompletní přeleštění a na celovozovou keramiku, takže se na to hodně těším a podle mě to auto ještě víc prokoukne. Tady můžete vidět, že je ještě teda odřený. Jo, má to nějaký prostě kosmetický nedostatky. Není to tak hrozný, myslím si, že hodně lidí by to přešlo. Mě to trošičku vadí, já jsem na to lehce háklivej, ale hold, co se dá dělat.
Je to teda varianta liftback, musím říct, že takhle z boku fakt jako dominují ty 19-palcový kola, to jsou úplně nádherný kola, jedny asi z nejhezčích kol, který za mě můžete na Superba mít. Potom se teda ještě chci pozastavit u tady tohodle chrom paketu, který je kolem dokola těch oken. U oktávky to byla jenom ta spodní lišta, ta spodní část, ale tady máte prostě orámovaný celý okna a musím říct, že to vypadá fakt moc pěkně. Přesuneme se dozadu, vzadu, tady nebo celé té zádi dominují právě tyhle top LED zadní světlomety, takhle je Škodovka přímo nazývá. Mohli jste tam mít ještě základní světla, ale ty nevypadají moc pěkně. A dominanta tady těchto světel není jenom ta krásná grafika, která tady samozřejmě je. Ty světla úplně nádherně svítí a mají například i ty dynamické blinkry, ale je to právě ta chromovaná lišta, která se táhne přes celou záď. Za mě to vypadá extrémně dobře. Od faceliftu tady máme samozřejmě i takhle nový znak Škoda. Tady už máme teda jenom nápis Superb, takže za mě to vypadá to auto vzadu hodně pěkně. Když jsme teda u té zádě, tak se podíváme do kufru. Kufr je tady elektricky ovládaný, což já jsem vždycky chtěl, protože to prostě bylo pro mě taková strašně cool věc. Člověk má plný ruce, jo, obě dvě ruce máte zaskládaný taškama z Lidlu a potřebujete dát něco do kufru. Jak to vyřešit? No tak samozřejmě položit něco a otevřít si manuálně kufr. Tady máte dohromady, pokud se nepletu, 4 možnosti otevírání. Klasicky tlačítkem, nebo potom klíčkem, který teda mimochodem u Superba vypadá takhle. Potom máte samozřejmě možnost podkopávání, to si za chvilku ukážeme, a nebo tlačítkem právě v autě. Takže vy přijdete, takhle auto podkopnete a kufr se vám sám otevře. Je to parádní věc, extrémně jsem si na to zvykl a už bych bez elektrického kufru auto nikdy nechtěl. Podíváme se do kufru, nevím přesně ty specifikace, bude to něco okolo 600 litrů toho objemu. Tady potom máme ještě rezervu, tady máme velkou schránku zavírací, tady máme na druhé straně velkou zavírací schránku, takže těch odkládacích míst je tady fakt hodně. Tady máme nějaký výklopní háčky, na každé straně jeden, tady máme sklápení sedaček, to stejný tady, jo, takže musím říct, že to je fakt pěkně vybavený. Tady máme výklopný tažný zařízení, takže takhle zatáhnu, tu kouli si takhle zaháknu nebo takhle zaaretuju a máme tažný, jo, takže můžete tahat nějaký přívěs, zase zatáhnu a zaklopím, tak a tažný nemáme, je to parádní věc. No a samozřejmě zase podkopnu nebo zmačknu tlačítko na kufru a kufr se mě takhle krásně zavře. Další možnost, jak ten kufr otevřít, tak máme pomocí klíčku. Auto si dvakrát zabliká, krásně se nám kufr otevře a když jste v dostatečné vzdálenosti, ono to fakt nejde, když jdu trošku dál od toho auta a teďka vidíte, mačkám a nic se neděje. Držím, nic se neděje. Jdu k autu trošku blíž, zmačknu, podržím a jak vidíte, kufr se zavírá. Takže když jste s tím klíčkem dostatečně blízko, tak se vám zavře i přes klíček. To jsem myslel, že není možný. Myslel jsem, že fakt přes klíček to auto nejde, nebo ten kufr nejde zavřít, ale musíte být akorát blízko tomu autu tím klíčkem, abyste to zavřeli. Je to asi kvůli nějaké bezpečnosti, holt je to takhle nastavený. Než se ještě podíváme do interiéru, tak tady bych chtěl taky takovou další kosmetickou věc. Jo, tady můžete vidět, že je tady taková odřeninka, takže to se samozřejmě taky vyřeší. No a jdeme se teda podívat dovnitř. Takhle vypadá interiér, je to teda černý interiér. Tady vidíte, že máme kožené sedačky na půl, jo, tady takhle ty boky jsou kůže, prostředky jsou z takové alkantary, takhle vypadají dveře, oproti oktávce hned vidím
Tady je to měkčený, tady je to samozřejmě měkčený, i tady je to docela měkký. Máme tady takový pěkný obložení, máme tady i ambientní osvětlení, který v noci vypadá luxusně, fakt jako úplně geniálně. Takhle můžete vidět, že to je i přes celý interiér. Je to samozřejmě i na zadních sedačkách, takhle na zadních dveřích, takže to je hodně pěkný, ale vzadu si to ještě ukážeme. Ještě další věc, která je pro mě novinkou, tak je elektricky ovládaná sedačka řidiče. Říkám řidiče, protože spolujezdcova není, ta je manuální, ale ta řidičová je elektrická a je to geniální. S manželkou si prostě nastavíme, já mám 1, ona má 2, nastavíme si to podle sebe a už nemusíme nikdy prostě víc hledat tu svou pozici, máme ji přímo nastavenou a víc neřešíme. Sedíme uvnitř, já si teda zavřu dveře a probudíme si auto. Auto se samozřejmě probouzí tak, jak už je u Škodovky zvykem, tady tlačítkem. Když bych měl sešlápnutou brzdu, tak samozřejmě auto nastartuje. Jak můžete vidět, tak tady tahle grafika displeje je trošičku jiná, než byla u předfaceliftové nebo faceliftové varianty do roku 2021. Jo, ta grafika je tady trošku novější a trošku lepší za mě. Tady můžete samozřejmě na volantu si takhle volit ty různé režimy. Za mě třeba ta navigace, která se momentálně spouští, takže si ji asi teď úplně neukážeme, nevím, jak to trvá. Takže za mě ta navigace je úplně krásná tady. Jo, dobře, teď už se nám to spustilo, ale já si to ještě překliknu. Tohle je takový minimalistický look. Tady máme můj oblíbený, jo, na tenhle jezdím pořád. A když jedu nějaký dálky, tak si dám tenhle režim, kdy mám prostě navigaci takhle přes celý displej. Vypadá to fakt pěkně, tady můžete mít rádio, tady navigaci a úplně ten pohled nespouštíte právě z provozu a jenom se lehce podíváte takhle dolů a vidíte právě navigaci. Nemusíte se dívat tady takhle doprava dolů, takže za mě je tohle úplně geniální věc. Tak, zůstanu u volantu. Tady máme samozřejmě vyhřívání volantu, hlasový ovládání, který nepoužívám. Tady máme hlasitost, když to teda zmáčkneme, tak spouštíme hudbu nebo pozastavujeme. Tady máme přepínání skladeb. Tady máme rychlej přístup do asistentů, ty si ukážeme za chviličku. Tady potom můžeme ještě měnit takhle zobrazení, právě můžeme si posouvat tady tímhle zase kolečkem, tak si můžeme, nevím, třeba stav vozidla a můžeme takhle mít přes celý právě stav vozidla. Tady teda měníme ty režimy toho zobrazení a tohle tlačítko je velmi zajímavý, protože tímhle tlačítkem vy si právě měníte nebo přepínáte mezi obyčejným adaptivním tempomatem, který se ovládá tady pod volantem, a nebo si měníte na Travel Assist, ano, je to tak, což vám to potom i řídí samo v pruzích, takže to je úplně dobrá věc. Já většinou používám jenom tady tenhle adaptivní tempomat, ale jedu na dálnici, mám adaptivní tempomat, řídím si sám a pak se potřebuji třeba napít. No tak zmáčknu tohle, začnou se mě hlídat i pruhy, auto samo řídí, já se rychle napiju a pak si to zase přepnu na adaptivní tempomat. Geniální, naprosto super, miluju to. Máme tady samozřejmě i pádla pod volantem, který nepoužívám, proč bych to taky používal v naftovém Superbu. Tady potom máme teda autorádio s navigací, myslím, že se jmenuje Amundsen. Možná se vám to trošku leskne, ale já na tom mám nalepenou matnou fóliu, aspoň se to rádio nezapatlá, takže doporučuji do každého auta, co má takhle dotykový displej, doporučuji prostě tady matnou folii, je to prostě super. Tady máme rádio, média, telefon, hlasový ovládání, navigace, app, to znamená, tady máte právě Apple CarPlay, Android Auto a tak dále. Je to bezdrátový, takže úplně luxusní věc. Tady máte car, nějaký prostě informace o autě, tady máte meníčko, tady si ukážem asistenty, co tady všechno je. Takže máme tady mrtvej úhel, máme tady hlídání pruhů, máme tady autonomní jakoby jízdu, že jo, v pruzích, tady máme adaptivní tempomat, manévrování s přívěsem, ukazatel dopravních značek a to je asistent únavy nebo hlídání únavy, něco takového.
Tady ještě jedna luxusní věc, kterou jsem neměl v Oktávce, tak takhle posunu z vrchu a rozbalím si takovou nabídku právě rychlých voleb, takže můžu tady měnit virtuální kokpit, nebo tady já hodně používám AirCare, což je taková funkce klimatizace, kdy se vám filtrují různé nečistoty, prach a pyl z auta. Hodně geniální věc pro mě jako pro alergika. Jo, takže tady tyhle rychlé funkce, rychlé volby, to je úplně dokonalý. Prostě jsem v autě, jedu, šup, takhle to stáhnu, nastavuju, odhodím a je to. Tady máte teda klimatizaci, kdy tady máte i ovládání samozřejmě vyhřívaných sedaček. Potom teda tady máte volič 7stupňové automatické převodovky, vypínání a zapínání start-stop systému. Tady máme volič jízdních režimů, nemá to právě ten adaptivní podvozek, ale má to jenom tady ten volič jízdních režimů. Nepoužívám, jezdím pořád na normál. Tady máme automatické parkování, tady se spouští právě automatická, tady se spouští parkovací kamera, když se chcete podívat. Teďka to sice neukazuje, ale díky tomu, že tam je automatické parkování, tak to má senzory i na bocích a hlídá vám to právě i z boku právě ty vzdálenosti. No a tady máte potom teda tlačítko pro otevírání kufru. Bohužel tímhle tlačítkem to nejde zavírat, takže pouze otevírat. Tady jsem si už teda nalepil PP folii, kterou jsem si objednal, protože ať tady to piano není poškrabaný. Jinak teda jsem rád, že v tom autě je všude tady tenhle matný povrch právě tady tohohle dekoru. Je to fakt super věc a nemám rád úplně ty piano, black výplně, nebo oni jsou pěkný, ale prostě se to škrabe. Tady je to matný, jo, slyšíte? Tady je to matný, takže je to úplně geniální. Tady máte takhle přihrádku, kterou si takhle zaaretujete. Je tady i 12V zásuvka, je tady USB-C, tady dostatečně velký prostor i na velký iPhone. Tady potom máte takhle schovaný držáky nápojů. Dobrý je, že se to dá takhle hezky zatáhnout a pak to tady vypadá tak jako čistě. Tady potom máte takhle velkou schránku. Tady je USB-A a dobrý je, že i tahle schránka je klimatizovaná, protože v Oktávce byla klimatizovaná tady tahle přihrádka, což teda teď se dívám, že tahle klimatizovaná už není. Ale v Superbu je to klimatizovaný tady, takže si tady dáte nějaký pití, zavřete to a hezky to zůstane studený. Tak a já si myslím, že se můžeme jít asi podívat dozadu. Přesuneme se teda na zadní sedačky. Samozřejmě v Superbu to je zase úplně geniální, že tady je obrovský prostor. Já tady mám ještě, nevím, 20 cm. Sedím za sebou, jsem 185 cm vysoký, takže musím říct, že prostoru je tady na rozdávání. Máte zadní skla zatmavený, ale můžete si samozřejmě ještě tady zatáhnout roletky, takže to stíní ještě daleko víc. Je to prostě super tady tohle, hodně oceňuju. A tady můžete vidět to ambientní osvětlení, který tady jde krásně vzadu takhle vidět. Vzadu není teda třízónová klimatizace, tady je pouze teda v tom autě dvouzónová a máte tady takhle výklopný takový kastlík, tady zase 12V zásuvka, nějaký prostor pro odkládání nevím čeho. Tady když ještě takhle, tady teda není žádný poutko, takže je to takový, že to musíte prostě nějak jako vyklopit. Trošku se to teda vyklápí blbě, vidíte, že já s tím trošku bojuju. A když už to vyklopíte, tak máte tady krásně prostor, nevím, co to je. Tady máte takhle krásně prostor na zadních sedačkách, kdy tady máte zase nějaký držáky nápojů, krásně se vám to tady takhle schová ty nápoje. Máte potom i takhle průchod zase do kufru, například pro lyže, takhle to zavřete a je to zase sedačky a i vzadu koženo, alkantarový, moc se mně líbí, krásný to prostě je, fakt jako úžasný. Nemám tomu absolutně co vytknout. A když se podíváte tady z tohohle pohledu, tak ten interiér je za mě úplně krásný. A i ten dvojramenný volant mě teda vůbec nevadí, on teda trošku je hejtovaný lidma, ale musím říct, že mě se teda strašně líbí. A stropnice teda mimochodem je takhle světlá, tady máte ovládání
lampiček, ty jsou ledkový, jak vpředu, tak vzadu. Za mě prostě krásně vybavený auto. Tak jo, takže to už by bylo teda z dnešního videa všechno. Doufám, že se vám tady tohle krátký představovací video našeho nového auta líbilo. Očekávejte v budoucnu daleko víc těchto videí právě s tímhle autem. Ukážeme si za měsíc, jak se to krásně vyleštilo. Ukážeme si potom i jak třeba umývám to auto. To si všechno ukážeme až po té keramice, protože tam je ten postup toho mytí toho auta trošičku jiný. Možná si ukážeme někdy nějakou jízdu, to ještě musím teda vymyslet, jestli koupím nějakou novou kameru, nebo jak telefon třeba připnu právě tak, aby šel vidět i třeba volant nebo pohled na mě, takže budu to muset nějak vymyslet, ale já si myslím, že ještě pár videí určitě s tímhle autem uvidíme, třeba i nějaká jízda daleká, prostě jo, když pojedeme někam na dovolenou, tak ukážu, jaký to je právě cestovat s takovýmhle autem, a nebo nějaký úpravy, kdo ví, prostě čeká nás s tímhle autem ještě pár videí, takže ještě jednou doufám, že se vám tady tohle úvodní video tady do téhle nové série líbilo. Samozřejmě videa z OMSI nebo ze SIMTu pořád budou, ale už bych chtěl trošičku se tak jako přeorientovat i na takový trošičku jiný content, protože content prostě s autama jsem vždycky chtěl dělat a doufám, že to právě teďka bude možný. Tak jo, ještě vám teda jednou moc děkuju za veškerou podporu, děkuju vám za sledování videí a já se s váma loučím a u dalšího videa zase zdarec.